pozor, já tady musím říct. Já jsem šokován. Petr Monster Kníže si takhle odkoučoval svoje svěřence po vzoru novozélandské haky, kterou používají All Blacks. Wow. Zélandští rugbysté, taky si na to koukal s údivem, Patriku. Tak ať to lítá, pánové. Tím borci nezmatkujou, nehrnou se po takedownu zběsile, čtou se navzájem. Tak oni se pravděpodobně přečetli už dvakrát zepředu i zezadu a opravdu mají spolu naspárováno strašně moc, ne minut, ale hodin. Ale přece jenom tady v plný hale, pod těma světlama, s touhle atmosférou, to bude úplně něco jiného. Je to tak, bude to určitě zajímavé. Stává se vám v Fold Sport Academy, že se sami někdy takhle ještě dokážete nachytat, že někdo, řekněme, ve stejné váze utáhne, já nevím, Davida Dvořáka, nebo případně tebe? Oh! To se u nás nestává. Stále 100% koncentrování, no. Měli jsme možnost vidět první sérii úderů, o které se postaral Adam Herajn. Pozor! Adam pěkně trefil ten zvedáček. Adam krásně. Petr trošku znouze zkusil takedown, který se mu nevyvedl. Adam ten mi krásně rukama pod Petrem, to znamená, ten takedown by nemohl být. Adam Herajn pěkně mění ty směry, je vidět, že se to Petrovi nelíbí a... Ubránil další pokus o takedown, super. Skvěle ho vybral, zvednul si ho zase zpátky nahoru ze spoda, trefil tam ještě koleno. Zase má obě ruce pod Petrem, to znamená takedown tam nemůže projít. Jestli se nepletu, tak teďka jsme viděli konorovku, kdy se Adam pokusil Petra trefit ramenem. Tvrdá brana. Ground and pound, bude to konec. Petr se z toho dokázal ještě odtřepat. Petr dýchá a... Honza Boborník to viděl dobře zblízka a vypadá to, že Petr stále pracuje. Tak to přežil. Potřebuje svázat Adama, vydechnout se. To se momentálně daří, nepřichází tam další údery. Zavřel ten close guard, hlídá si ruce. Bude to stát spoustu sil, ale pokus o armbar, který nevyšel. Nabídl tak Adamovi přechod do lepší pozice. Ten by mohl teď využít záda. Trefil krásný koleno na spodek, druhý. Petr se z toho zvednul. Pánové nám slibovali sérii úderů, jako jsou lokty, kolena, a teď tady můžeme vidět, že Adam neustále pracuje. Stále před námi může být dobrých 10 minut zápasu, nebo 7 minut zápasu, a možná by se Adam nevyčerpal těmi silovými údery, ale pozor! Ale to i Petrovi to tam bere hodně sil, je tam silově zatažený, do toho dostává lokty. Sice to teď stáhnul na zem, ale muselo to stát spoustu energie. Nějaký iPhone tam přišel. Série úderů a zápas je u konce. Dokonce i nějaký cut. No a další série tiketů může být
Adam Herajn vítězí ukončením rozhodčího. Jsem zvědavý na záběr z režie, nevím, co přesně se tam stalo, vypadalo to, jak kdyby dostal na oko, hned se tam Petr chytil. A samozřejmě mohl to být čistý úder a po sérii úderů rozhodčí ukončil zápas. No tak tikety spáleno pravděpodobně, protože i sázkové kanceláře hodně favorizovali Petra Berana. Ale Adam jednoznačně po zásluze rozebral svého kamaráda a pěkný výkon. Souhlasím. Skvělá příprava. Počkal si na všechny nástupy do porazu, všechno dokázal ubránit krásně. Počkal si na svoji příležitost. Tady byl ten úder. Krásný spodek tady odtud. Petr tam má docela solidní kat. Dámy a pánové, vítězem utkání v čase 4:03 v prvním kole se stává Adam Abbas Herajn! No já musím říct, Patriku, že sám jsem si toho skoro nevšiml, ale ten kat, co má přímo obočí Petr Beran, je obrovský a to se nedivím, že to Petra trošku rozhodilo v tom zápase a pochopilně sportovně uznává a no a třeba se někdy dočkáme odvety. Každopádně velké vítězství pro MMA Monster, které reprezentují oba dva zápasníci. Dnes tedy šťastnějším je Adam Abbas Herajn, který je tedy druhým aspirantem na vítězství v celé reality show, ale o tom už tady nebude rozhodovat sportovní stránka věci, ale SMSky a vy, diváci. Mám tu vítěze druhého finálového zápasu reality show IM Fighter a muže Adama Herajna! Adame, zvládlo si hodně emotivní zápas s Petrem Beranem. Co se právě teď v tobě odehrává? Tak prvně bych mu chtěl poděkovat za zápas. Je to můj kamarád, trénujeme spolu, takže to bylo těžký, ale díky Petře byla to pecka. Měl jsem z tebe strach, když jsem tě viděl, ale byla to bomba. Chtěl bych poděkovat celému týmu Monster Gymu, protože mi hodně pomohli s tou psychickou přípravou tady na ten gala večer. Je tady spousta diváků, což jsem nikdy nezažil a musel se s tím poprat. Takže tamhle můj kotel. Tady všem moc děkuju. Je to tam, ty vole! Částečně to tam je, protože ještě ti chybí jeden krok k 500 000. Proč by ti měli diváci a fanoušci posílat hlasy? Stále ještě můžou. Tak myslím si, že za celou reality show jsem se nějak nepřetvařoval. Dělal jsem všechno takové, jaký jsem. Nedával jsem nějaký poker face. Všechno to bylo prostě takové, jaký jsem já. A už buďte to teda prachař nebo já, ať posoudí diváci, to nechám na nich. Ještě se tě zeptám na jednu věc, takovou netradiční. Vlastně před zápasem jste udělali s Petrem a s koučem Petrem Monstrem haku. Co to bylo? Kde se ten nápad vzal? Tak je to vlastně bojový tanec a jelikož jsme prostě s Petrem fakt velký kamarádi, spolu trénujeme už fakt dlouho, tak jsme to chtěli trošku odlehčit, nastartovat se prostě, takže jsme si mysleli takovýhle tanec pokřík a myslím, že to byla pecka. Myslím, že to budeme v novinách po světě, ty vole. Adame, promotér organizace IM Fighter ti ještě předá ceny a já mezi tím půjdu ještě za Petrem Beranem. Petře, jak velký zklamání je právě teď v tobě?
Ale zklamání ve mně není žádný, protože to Adamovi přeju z celého srdce a hlavně z Monster Gymu, takže titul zůstane v Monster Gymu. Doufám, že mu tady všichni, co jste v hale, ještě teďka pošlete nějaký hlasy, aby to vyhrál, aby i to velký finále skončilo v Monster Gymu a strašně mu to přeju, takže tohle je asi taková výhra, teda taková prohra, která si nebolí. Kde jsi v zápase podle tebe udělal tu největší chybu? Co tě stálo na ten duel? Největší chybu, no, Adam je na tom prostě fyzicky mnohem líp než já. Co se týče fyzičky, makal prostě neuvěřitelně na 350%. Jako neřekl bych, že jsem to podcenil, trénoval jsem každý den, co jsem mohl, ale Adam si to prostě zasloužil a neřekl bych, že jsem udělal nějakou chybu, prostě byl lepší. Petře, díky za tvá slova. Určitě si zaslouží potlesk i poražený tady toho zápasu Petr Beran.